Jen málo kdy se poštěstí dvěma sestrám, aby se staly úspěšnými filmovými ikonami. Navíc v 60. letech. V době, kdy vyslovit slovo sex symbol u nás hraničilo s vlastizradou. A právě tímhle sex symbolem se obě dvě staly. Bohužel to, co je zpočátku pojilo dohromady, se nakonec stalo i hlavním zdrojem zlé krve, která dvě krásné a talentované sestry navždy rozdělila. Byla zatím vším závist? Žárlivost? Možná od obojího kousek? Pojďme se společně podívat trochu blíže na život dvou sester, bez kterých si 60. léta nedokážeme představit. Jedna se jmenuje Jana a druhá Hana. A obě jsou pak Brejchové. Starší Jana Brejchová se narodila 20. ledna 1940 v Praze. A tatínek pracoval jako řidič a celá rodina, včetně pěti dalších sourozenců, se musela hodně uskrovnit, aby vyšla s vydělanými penězi. K herectví se dostala náhodou. V roce 1953 připravoval režisér Jiří Sekvens snímek Olověný chléb. A ten vyprávěl příběh chudých dělnických dětí, kteří se rozhodli, že pomohou vyhrát svým rodičům stávku. Ale nechme hodnoty tohoto filmu stranou. Důležité bylo, že Sekvens potřeboval mladé, neokoukané herce. Takže poslal svého asistenta Ladislava Helgeho, aby obešel pár škol a vytipoval dívky a chlapce, kterým by to mohlo před kamerou jít. V okamžiku, kdy Helge uviděl ve třídě sedící 13-letou dívku s plavými blondětými vlasy, byl jí natolik okouzlen, že ji okamžitě angažoval. A role pídělky zajistila začínající herečce zájem dalších režisérů, které mladé děvče zaujalo. Po základní škole již Jana nepokračovala v dalším studiu a nechala se zaměstnat jako písařka a sekretářka v mlékárenském podniku Lactos. A byla to doba, kdy o ní byl mezi filmaři už ohromný zájem a ona v podstatě šla z role do role. Díky svému nevinnému půvabu se stala velmi rychle i terčem mnoha mužů, kteří po ní toužili. Mezi nimi všemi nakonec vyhrál režisér Miloš Forman. A ten si ji pozval na konkurs ke svému snímku Štěňata a rovnou ji pozval na rande. Přestože se jí nijak jako zvlášť nechtělo a Forman jí přišel jako rozmazlený a drzý fracek, on se nenechal odbít a oba dva spolu začali chodit. Janě ale v té době bylo pouhých 16, takže nastal problém s jejíma rodičema. Těm se vztah nezletilé dcery nelíbil natolik, že ji prostě bez řečí vyhodili z domu. No, taky řešení. Ona si našla podnájem, ale jelikož v něm byly zakázané pánské návštěvy, musel jí Miloš navštěvovat hlavně v noci a oknem. Toho moc nebavilo, takže se rozhodl, že se vezmou. Svatba se konala v roce 1958 a zamilovaný pár se po ní konečně mohl sestěhovat do jednoho bytu. Jenže tím také celá láska skončila. Miloš Forman nevydržel pracovní napětí a během svého angažmá v Laterně Magice podlehl mladičké baletce. Doma se sice snažil ještě manželku přesvědčit o tom, že o nic nejde, že nejde o nic vážného, ale semínko pochyb už bylo zase to. A zlomovým snímkem pro Janu Brejchovou byl film Jiřího Weisse Vlčí jáma z roku 1957. Díky němu jí přestal svět vnímat jen jako půvabnou dívku, ale začal oceňovat i její přirozený herecký talent. A právě na hercích Weiss postavil tísnivý příběh dvou léta spolužijících lidí, kteří si už toho nemají moc co říci. Jejich neutěšený vztah ještě navíc nabourá příjezd mladičké schovanky, která rozehraje nekompromisní citovou partii. A právě na písničku z tohoto mistrovského filmu se teď podíváme. Když jsem šel jednu úzkou uličku, potkal jsem děvče jako kytičku. A ty přece moje musíš být, za muže si mě musíš vzít.
hvězdou na nebi, budu já svítit po celé zemi. A já před tvoje nebudu, sam už si tě nevezmu. A já mám doma bratra hvězdáře, a ten mi každou hvězdu ukáže. A ty přec moje musíš být, sam už si mě musíš vzít. Udělám já se malou rybičkou, uteču já ti bystrou vodičkou. A já přec tvoje nebudu, za muže si tě nevezmu. A já mám doma bratra rybáře, a ten mi každou rybku ukáže. A ty přec moje musíš být, za muže si mě musíš vzít. Pečte, matičko, pečte koláče, ať už ten synek za mnou nepláče. Vždyť já už jeho musím být, za muže si... Sloupek! Ale... Zase... A dalším snímkem, ve kterém Jana naprosto excelovala, byl stále aktuální snímek režiséra Jiřího Krejčíka Vyšší princip. Za svoji roli v něm získala dokonce stříbrnou plachtu na Mezinárodním filmovém festivalu ve švýcarském Locarnu. A kariéra obou manželů nabírala na obrátkách a oba spolu trávili stále méně času. A jak se nakonec ukázalo, Forman románek s baletkou neukončil. Jenu to štvalo, takže když odjela natáčet jeden ze svých zahraničních snímků do Německa, zamilovala se tam do místního herce a oblíbeného krasavce Ulricha Tajna. Teprve později přiznala, že to vlastně byla taková trochu vykonstruovaná láska na truc Formanovi. Výsledek byl takový, že její manželství s budoucím Oscarovým režisérem bylo v roce 1962 ukončeno. A právě tady se na scénu dostává její mladší sestra Hana. Ta se narodila 12. prosince 1949 a o herectví nejevila žádný velký zájem. Pravidelně, ale každou neděli navštěvovala sestru s jejím manželem. Její návštěvy pokračovaly i po rozvodu a mezi ní a Formanem se vyvinulo silné přátelství. A právě to stálo u zrodu jednoho z nejlepších českých filmů 60. let. Určitě tušíte, že mluvím o filmu Lásky jedné plavovlásky. Hana se totiž několikrát rozpovídala o svých milostných eskapádách, které Miloše zaujaly natolik, že je upravil a poskládal do celovečerního filmu. A do něj pak i debutující dívku obsadil. Když se zpětně podíváme na celou její filmovou kariéru, musíme si přiznat, že právě role mladičké plavovlasé Anduly byla její největší a nejvýznamnější. S mimořádným úspěchem filmu, který byl dokonce nominovaný na cenu Americké filmové akademie za neanglicky mluvený snímek roku, ale přišla i rána, která se dotkla života obou dívek. A mohla za ní Jana, která svou sestru zavrhla a dlouhá léta s ní odmítala mluvit. Někteří její blízcí tvrdí, že jí vadil údajný milenecký poměr Formana s Hanou. Jiní zase, že byla vzteky bez sebe, že nebyla do snímku obsazena ona. Ať to bylo tak nebo onak. Cesty obou sester se na dobro rozešly. Jana si v roce 1962 vzala za manžela už zmíněného Ulricha Tajna. Jejich manželství ale trvalo necelý rok. Nikdy nebylo úplně ideální a poslední kapkou, s níž pohár přetekl, byl okamžik, kdy mladičká herečka v 7. měsíci těhotenství podstoupila asistovaný potrat. A lékaři jí po něm sdělili smutnou zprávu, a sice tu, že pokud neotěhotní do následujících 2 let, je v podstatě nulová šance, že by se jí to později povedlo. Po rozvodu s německým hercem se kolem ní začal nenápadně pohybovat Vlastimil Brodský. Ten se do ní totiž okamžitě zamiloval a rozhodl se, že jí prostě užene.
Nejdříve ji pozval do divadla, kde účinkoval v Čapkově Válce z mloky. Tuhle tu hru vybral zcela záměrně, protože věděl, že je v ní vynikající. A tím pádem měl plán Janu snadněji okouzlit. A to se mu taky povedlo. Svatba se konala v roce 1966. A to i přesto, že plno Broďových kamarádů mu svazek s českou Bardotkou rozmlouvalo. On si ale nedal říci. Za vším prý stála vzájemná chemie, se kterou nebyl schopný nic udělat. Pravdou je, že jejich manželství bylo zpočátku ideální. Ona byla krásná a snažila se žít svůj život naplno a on byl takový zasmušilý intelektuál a krásně se navzájem doplňovali. V roce 1968 se jim navíc poštěstilo a na svět přišla vymodlená dcera, Tereza. Tereza Brodská. A byla to zvláštní situace, protože zatímco Jana o dítě šíleně stála, po jejím narození jí dala do péče své sestry Blanky. A nebylo to jen na pár dní či týdnů. Malá Tereza u ní zůstala nakonec celých 7 let. Navíc herečka nikdy neprojevila sebemenší lítost nad svým činem a všechno omlouvala tím, že rodině přeci na výchovu své dcery posílala peníze. S přibývajícími roky se vztah divoké a energické herečky s Brodským stával pro ní nudným a stereotypním. Stále častěji se objevovala ve společnosti cizích mužů a někteří z tehdejších Broďových kamarádů byli přesvědčeni, že je mu nevěrná. On ale vždycky mávl rukou. Vše se změnilo až při natáčení legendárního muzikálu Zdeňka Podskalského Noc na Karlštejně. Zatímco on tam hrál krále Karla IV., ona si střihla roli jeho manželky Elišky Pomořanské, která se pod rouškou noci vplíží mezi zdi Karlštejna, kam žádná žena nesměla. Bohužel mezi těmi samými zdmi se objevil i Jaromír Hanzlík. A ten se během natáčení do Jany zamiloval. A to byl začátek dlouho utajované lásky, která nakonec skončila rozvodem Jany Brejchové a Vlastimila Brodského. A ten nesl celou nevěru velmi těžce, protože Hanzlíka považoval za svého dobrého kamaráda, se kterým dokonce léta sdílel jednu divadelní šatnu. Na druhou stranu se zdálo, že Jana je konečně šťastná. Na svoji novou lásku zavzpomínala v knize své dcery moje máma Jana Brejchová takhle. Bavilo mě to, že Jaromír ustavičně něco vymýšlel. Neměli jsme už chalupu, tak jsme si koupili babety a jezdili na výlety. Pořád se něco dělo a já si to užívala. Vždyť do té doby jsem prakticky od mládí pořád jen pracovala. Nechodila jsem ani do tanečních. A pro Jaromíra nebylo nic problém. Jdeme do lesa, pod stan, budeme se živit sběrem a lovem. Jindy nakoupil pruty, že budeme rybařit. Bylo to s ním prostě zábavné. Nebyl rozhazovačný, ale uměl si užívat a byl velkorysý. A my si společně celý snímek, který stál za zrodem milostného trojúhelníku, připomeneme... Bych měl platit za štěstí, že stojím čistý a moudřejší před tváří své paní. Ty mi odpouštíš. A tak zdi karlštejnské viděli poprvé a naposled. Zázrak políbení. Ale ani tento vztah herečce nakonec nevydržel. Společně s Hanzlíkem vyrazili na několika měsíční cestu do Spojených států a už po 2 týdnech se rozešli. Období po sametové revoluci pro ní nebylo tedy úplně nejšťastnější. Cítila se sama a ani filmových rolí pro ní tolik nebylo. Vždycky, když jí bylo nejhůř, navštívila svoji kamarádku Kamilu Moučkovou. Ta byla televizní moderátorkou a léta žila s hercem Jiřím Zahajským. Oběma se svěřovala se svými problémy a oni pro ní měli vždycky pochopení. Bohužel celé přátelství ztroskotalo na Silvestra roku 1992. A proč? O tom se Jana rozpovídala sama takhle. Na silvestrovský večer 1992 mě pozvala Kamila k ním na chalupu. Trochu jsme popili a s Jirkou jsme si dali o půlnoci pusu, ne úplně nevinnou. A bylo mi okamžitě jasné, že je to průšvih a byla jsem rozhodnutá s něj vycouvat. Nechtěla jsem Kamile ublížit, jenže jsem se cítila s Jirkou hezky. Poskytoval mi klid, který jsem potřebovala. A přiznávám, že nakonec zvítězilo moje sobectví.
a oba svou lásku stvrdili v roce 1992 sňatkem, který trval celých 15 let, tedy až do roku 2007, kdy Jiří podlehl rakovině prostaty. To byl okamžik, kdy se Jana symbolicky rozloučila se světem kolem sebe. Postupně přestávala vycházet z bytu a odmítala jednu hereckou nabídku za druhou. V roce 2013 jí šla navštívit její dcera Tereza, ale na její zvonění nikdo nereagoval. Po příjezdu policie našla maminku v bezvědomí na podlaze. Po lékařské prohlídce jí byl diagnostikován vážný neurologický nález. Podstoupila řadu vyšetření a chvilku to vypadalo, že se její stav lepší. O rok později ale upadla v koupelně a zlomila si krček v kyčli. A její stav se začal zhoršovat a bylo jasné, že bude potřebovat nepřetržitý lékařský dozor. O stavu své maminky promluvila Tereza pro server iDnes.cz takhle. Maminka je ležák, vlastně pořád leží a jen kouká, už nevnímá okolní svět, má neurologický nález a na to žádné léky neexistují. Nikdy se to nezlepší, už se to může jen horšit. Je hrozné vidět takhle maminku, ale pořád si říkám, že tolik lidí na světě nemocných, že není jediná. Musíme to tak brát, že je to život. Když Jana poprvé skončila v nemocnici, navštívila ji i její sestra, se kterou dlouhá léta nepromluvila. A zprvu to vypadalo na velké usmíření, ale opak byl pravdou. Když Hana dorazila i s čerstvě upečeným koláčem následující den, tak zjistila, že její sestra už nechce vidět. Od té doby se cesty obou hereckých ikon už nikdy neskřížily. Hana žila celý svůj život trochu ve stínu herecky úspěšnější sestry. Většina jejich rolí nebyla nijak velká, ale přesto dokázala být i na občas velmi malém prostoru výraznou herečkou. V čem ale štěstí neměla, byli muži. Už od malička toužila po rodině, takže ji nikdy nelákali krátkodobé vztahy. Její první láskou se stal charismatický učitel Jaroslav Bařina, se kterým se seznámila během natáčení. V té době se léčila s neplodností a skutečnost, že by nikdy nemohla mít dítě, ji velmi trápila. Štěstí se ale na zamilovaný pár nakonec usmálo a narodila se jim dcera Světlana. Druhou dceru Veroniku potom adoptovali. Bařina bohužel po několika letech začal holdovat alkoholu a ve velkém. A to v takovém množství, že dokázal ke snídani vypít basu piv. Pravidelně trpěl záchvaty, kdy běhal po bytě nahý a snažil se zapálit všechno, co hoří. Hana se snažila dlouho tenhle problém tolerovat a nějak řešit a přesvědčit manžela, aby šel na léčení. To se jí ale nedařilo. A zasáhnout museli až její dcery, které měly strach s otcem zůstávat o samotě a prosili maminku, aby se rozvedla. Celé manželství trvalo 18 let a z toho 6 bylo v podstatě peklem. Zajímavé je, že v okamžiku, kdy se Haně narodila první dcera, byla rozhodnutá s herectvím praštit. Zázemí rodiny a výchova dětí jí naplňovaly mnohem více než stříbrné plátno a světla reflektorů. Přesto role úplně neodmítala, ale protože musela živit dvě děti, nechala se zaměstnat ještě jako uklízečka, aby měla pravidelný měsíční příjem a nemusela se bát, že nebude mít na nájem nebo na obědy do školy. Ani její druhé manželství ale neskončilo šťastně. Tentokrát se do něj herečka nechala více méně překecat. Zatímco ona po svatbě netoužila, on jí dal ultimátum, které nedokázala odmítnout. Její muž si téměř okamžitě po svatbě zvládl vzít úvěr na 40 milionů korun a koupil hotel v Doxech. Hana tedy opět musela pověsit své herecké řemeslo na hřebík a pracovat jako provozní a pomocná uklízečka v kuchyni, aby manželovi pomohla snížit aspoň nějaké náklady. Samozřejmě všechno skončilo rozvodem. Ale ne nadlouho. On byl totiž natolik neúprosný a přesvědčivý, že dokázal svoji ex-manželku přesvědčit, aby si ho znovu vzala a dala mu ještě jednu šanci. S krachem toho hotelu pak přišel i definitivní konec jejich vztahu. O herečce se hodně začalo psát v roce 2009. To totiž usnula v křesle svého bytu a jedna ze svíček na konferenčním stolku spadla a místnost podpálila. Jen zázrakem se Hanu povedlo dostat včas ven, do bezpečí. Poté
co byla nějaký čas hospitalizována v Bohnické psychiatrické léčebně, se rozhodla, že bude muset začít svůj život žít od začátku. Nastěhovala se do skromného bytu v domě s pečovatelskou službou ve středočeském Buštěhradu. Dokonce v něm poznala konečně i svoji opravdovou lásku, přestože trvala jen krátce. Hana na ní rozechvělým hlasem vzpomíná dodnes. A takový je příběh dvou sex symbolů 60. let, které dokázaly okouzlit svým šarmem a hereckým talentem celé generace diváků. Jejich životy nebyly úplně lehké a je škoda, že obě sestry k sobě za celou tu dobu ve filmovém světě nedokázaly najít společnou řeč. Protože snímek, ve kterém by si zahráli bok po boku, by určitě stál za to.